Jsem Pepa Polášek, ale já z Mr. Inekta, vždycky, když za mnou dojede modelka, v tomhle případě je to Daniela Trojadová z hotelu Paradise. Paradise, jakože těžká frérka, že... tak vždycky dostane mega. A to je, sledujte, jak ten mega vypadá. To je milion korun, kamaráde, ty nuly se smějou. Radši tady budu zakrývat hlavu pánovi, co je. Jo. A je to milion korun. Jinak my jsme i dneska, jo, takže v pohodě, že? Lidi, tak se mějte a čus.